Ahoj, ahoj. Pokud tohle sledujete, tak to znamená, že se mi OBS konečně podařilo nastavit dobře. Vys minulý díl, kde mi to dopadlo tak, že 2/3 dílu jsem neměl obraz, takže jsem se rozhodl, že nebudu se vracet. Budu pokračovat ve hře, takže část záznamu vlastně nebudete vidět. Ale já rychle projedu, co se v té části, kterou jste neviděli, stalo. Tak stalo se toho docela hodně, ale nebudu to úplně všechno rozpitvávat. První taková zajímavá věc je, že mi zahlásilo, že nám hladoví zvířátko. To byla slepice, před chvilkou to zase byl water buffalo, teď je healthy, ale byl tam hungry. A bylo to tím, že nějakým způsobem se dostal na strom. Je to vtipný. Občas se tohle stává, jestli to je bug nebo ne. Tady to vidíme taky. Tady je water buffalo, teď je ještě healthy. Necháme ho tak, až začne hladovět, tak to poznáme. A když si jedeme o patro níž, tak tady není. To znamená, že je na té větvi. Řešení je jednoduchý. Chvilku mi trvalo, než jsem na to přišel. On to je totiž dlouholetý bug. Vy třeba trpaslíci tam můžou zůstat, když tam vylezou na stoličce, aby sbírali plody a nějaký jiný trpaslík jim tu stoličku vezme. A oni tam chcípnou. Teď se to nestane. Protože už víme jak na to, nemusíme kácet strom, tím bychom riskovali, že toho tvora, co je na tom stromě, zabijeme. Normálně se udělá to, že se postaví schody vedle té větve. Až tady bude hřvat, tak já to udělám i tady, že postavím vyloženě v construction, postavím schody. Třeba tady to udělám, ono to je propojený, to je síť větví. Tak to udělám třeba tady a on sleze. Ale to si ukážeme až potom. Další věc se podíváme. Jaký nám přibyly ordry. Ladil jsem to trošičku, aby to nehlásilo neplechu. Další věc je, že jsem vyměnil easy meal na fine meal. Je tam potřeba víc ingrediencí, ale trpaslíci zase budou šťastnější. Jediná podmínka, jsem špatně klikl, tak jediná podmínka, nebo dvě podmínky jsou, že když bude míň jak 150 neskažených připravených jídel, to je vlastně ten hlavní spouštěč, jo, ale ještě tam musí být splněna podmínka, že musíme mít taky suroviny, které na to použít. Oboje jsou uspokojený, což znamená, že v nejbližší době, dokonce už teďka, vyrábí. Další věc jsem udělal make shellcrafts. Tak, to není nic jiného, než zbavování se ulit na výrobu cetek z nich. Jediná podmínka vlastně je, že když máme více jak 15 neskažených shell, začne jich vyrábět 10. Poslední věc, co je, tak je, že jsem začal vyrábět síry. A pokud máme více jak 0, takže pokud máme aspoň nějaký neskažený mlíko, tak vyrobíme jeden sejra. Toho ještě nemáme tolik, protože těch mlékonosných zvířat dojnic nemáme tolik. Ani na to nemáme nějak připravený proces milking, to si taky ale později připravíme. Další věc, co se pojí tady s tím cheese, že nebudeme mlíko používat na vaření. Ještě jsem tady udělal jednu blbost, kterou jste neviděli, a to je, že já jsem měl pigtails zaškrtlý na to, aby z toho dělali pivo. Nic moc se extrémně nestalo, využili rostlinku, nechali si semínka. Všichni se spokojení, semínka se zasadějí. Jenže já to chci schraňovat proto, aby jsme vyráběli látky. Protože když zpracujete rostlinu na látky, taky z toho máte semínka. Takže to je pohoda. Ale už to nebudeme na to používat. Další věc, co jsem teďka vlastně chtěl říct, to je to, že jsem mlíko zakázal na vaření. Aby jsme ho používali na toho sejra. Ale to tady není. Teďka, protože žádný teďka nemáme. Ještě jsem měl jeden problém a to je, že mě nefungoval pořádně ten brood ring. Neměl důvod, nebo aspoň jsem měl pocit, že neměl důvod, ale pořád se snažil to dělat. I když neměl splněný některou z podmínek, tak furt se to snažil vyrábět a furt mě to hlásilo, že není to možný, protože jsme na to nebyly splněny ty podmínky. Měl s tím prostě problém. Pomohlo mě tady funkce z DF hacku recheck condition. My když to zmáčkneme, můžeme to udělat klidně teďka, tak ten manažer znova překontroluje, jestli ty podmínky jsou splněny. Udělá to takhle pro všechny. Často se mně stávalo, že to pomohlo resetovat nějakou chybu, kterou ta hra měla. Ještě se mi stala jedna zajímavá věc, a to je konkrétně tahle funkce. Semínka je dobrý, a není to můj výmysl, to jsem četl už v různých forech. Semínka je dobrý nemít schovaný v sudu. Je dobrý je mít rozprostřený. Ono to zabere víc místa, ale jde o to, že když máte přesně jako tady, my všechny semínka máme koncentrovaný v jednom sudu.
Co to znamená? Znamená to, že když jeden trpaslík bude hledat v tom sudu, což nějakou chvilku trvá, a teďka nejsem si jistý, jestli to znamená už když k tomu jde, když už to má, jestli to má už zabukovaný, když už k tomu jde, třeba teďka tady můžete vidět, že nějaký trpaslík má s tímhle svoje nějaký plány, tak jestli už teď to není rezervovaný a znamená to, že když bude někdo chtít použít sevínka, tak pro něj nejsou vidět, protože ten sud je prostě zabraný na tu dubu a zahlásí, že nemá. To rve vlasy, protože vy máte sud plný semínek a on vám zahlásí, že nemá semínka. A proto je dobrý to rozprostřít. Jak se to udělá? Udělá se to tak, že tady máte storage and tools, a to znamená úložný prostor pro účely těch itemů, které se tam mají skladovat. A když si tohle nastavíte nula, tak to znamená, že tady žádný nebudou a budou to dávat přímo na zem. U semínek by to nemělo být problém, u jídla je to velký problém, protože u jídla se to kazí, když to nemáte v sudech. Zhoršují to potom havěť, která vám tam běhá, myši a tak, ale kočky jsou šikovní, ale je to problém. Jídlo je 100% důležitý mít v sudech, ale semínka by problém mít neměly. Blbý ale je, že když jsem ten sud donesli, protože já jsem měl skladiště semínek někde jinde, teď jsem ho přesunul semka, a oni vzali celý ten sud a dali ho semka, tak tohle se znova resetovalo. Tohleto číslo je daný podle toho, jak je to velký. Takže zase se to tady objevilo. Na tohle bacha. Jo? Dávám zase nula a budem doufat, že oni to pak rozprostřou. Ale to chvilku trvá. Jo, ale to je ošemetný tady tohleto. Ono se to prostě rádo resetuje. Jakmile tam ten sud donesou. Protože ta podmínka je splněná. Mám tady skladovat semínka? Mám. Donesu sud se semínkama. Jo, což je zase další výhoda sudu. Když někam něco nesete, tak nenesete jenom tu věc. Nesete celý ten sud. Jo. No a zase se to resetovalo. To je naprosto dokonalý, ty voga. Tak, teď to nebudeme hrotit. Další věc, ještě se chci podívat tady. Tohle je velmi důležitá tabulka, jmenuje se task. Já ji vyvolávám tlačítkem T. A to je, co čeká vaše trpaslíky za práci, nebo co zrovna dělají. Tohle jsou úkoly, které vyplynuly z chodu pevnosti, že je potřeba udělat v tuhle danou chvíli. Řádek, který má přiřazenýho trpaslíka, znamená, že ten trpaslík už to vykonává. Řádky, který nemají trpaslíka, tak to znamená, že čekají na určení, kdo si to vezme na starost. Podle toho můžete krásně sledovat, kolik práce vaše trpaslíky čeká, aniž byste jim teďka ještě něco nově zadávali. Když to budete mít strašně moc, tak to znamená, že máte strašně zasekaný. A dáváte jim mnohem víc práce, než jsou schopni prostě vykonávat. Je to hodně dobrá věc tady tohleto. My můžeme už konečně hrát. Ještě jsem si všiml jedné věci, kterou jsem zamáslil, a to už mělo být dávno, protože mi přišlo, že těch semínek je nějak míň, než jsem měl původně, i když je nepoužívám na vaření, a zjistil jsem, že mám tady Everybody Harvest. Je to zvláštně pojatý jako harvest, jako sklizení, ale chápu to tak, že to je přímo, že to je aj jako sázení. Everybody Harvest znamená, že bude každý sklízet, každý se bude starat o pole. Tak, to je špatně. To, kolik toho vypěstujete, závisí na tom, jak kvalitní planter je ten trpaslík. Takže my to dáme only Farmer's Harvest. A tohle je dost důležitá věc. Takže teďka nějaký neumětel tam zasadil jedno semínko a bylo z toho třeba jedno semínko. Teďka plácám, nevím, jak ty počty jsou. Jo, když se podíváme na trpaslíky, tady máme expert planter, my jsme ani neměli určený plantry, tak to je hustý. Další expert planter, a ať nejsme závislí jenom na dvou, tak ještě dáme tady Zdeňka Srstku, který se prostě bude učit. On je doubling, to je šmírák, nebo ne šmírák, to je když někoho šmírujete. Fusher, jo, to je fusher, prostě to je myslím level 1 dokonce. Jo, nula je neexistující a první je doubling expert, už je na velmi vysoký úrovni. Ale necháme to takhle, ať se učí, ať máme aspoň 3. Co ještě tyhle dva dělají? Tyhle dva dělají ještě hauling a dělají ještě farm. Jo, já to mám tady možná. To tam mám. Aha, tanning, farming, fields. Jo, oni už to mají v tomhle příkazu, ale to nevadí. Budeme to mít aj tady. Ukaž, jo, jasně. Ještě jsem zapomněl, že nemáme zdroj vody, takže si dáme ještě zdroj vody. Pro zdroj vody, jakoby napití, je velmi důležitý mít tekoucí vodu. Nemít stojatou. To je pak riziko infekce, třeba když tím umýváte zraněného trpaslíka. My si dáme, to v zóně, water source. Dáme si to třeba tady
Což znamená, že my potřebujeme něco, do čeho to budeme nabírat. A k tomu potřebujeme water bucket. Další věc, co jsem tady ještě udělal, to je s tím spojený, je to, že jsem to tady trošku vyčistil, odstranil jsem workshop a přesunul jsem je dolů. Tady už mám pouze dřevo, který ještě k tomu nosí dolů. Jo. Tady jsem to rozšířil, nový patro, a to je carpentry. Pamatujete si z minulého dílu, doufám, že to tam bylo, jak jsem měl problémy s těma sudama. Rozhodl jsem se, že když nemůže Mohamed k hoře, musí hora k Mohamedovi. Nebo naopak, doplňte si. A dal jsem semka carpentry. Máme příkaz na wooden barrel. A tohle je jediný carpentry, takže ten se vyrábí tady. Takže on si tady vezme dřevo. Už je tady vlastně daný příkaz, aby si ho měl vybrat ve správnou chvíli ten safe. Aby nosili tam z toho vrchního skladu, nosili do toho spodního dřevo. A on si odsaď vezme dřevo, vyrobí barel, dá ho semka. Ten, kdo dělá pivo, tak ten má tady destilérku, se běhne dolů, vezme si sud a je to. Rostliny na to má hnedka tady. Je to nějaká něco škaredého, nějaký zbytky. A už to někdo nese, odnáší, to je skvělý. Víte, kolik máme alkoholu, to je úplně gor. Byberry wine, nice. Nádherný. Nádherný. Jo, takže přidáme mu další úkol a dáme mu water bucket. Teda bucket. Wooden bucket. Mhm. Tak. A dáme, pokud máme méně jak 10 prázdných bucketů, vyrobí jich 10. A dřeva opět nebudeme dávat, ať nám to zahlásí, když by nám došlo dřevo. Za chvíličku se do toho pustí. Jo, tady doplníme ještě. Jsem zjistil, že manažer nemá židli, že my jsme ji v tu dobu neměli. Tak. A můžeme pokračovat dál. Jo, je to takový, může to být občas zdlouhavý, ale v tom je vlastně kouzlo ty hry. To není bug, to je feature. Teda až na některé bugy, které opravdu feature nejsou. Dochází nám dřevo. No, ještě ne, dobrý. O tom ta hra taky prostě je, že potřebujete trošku optimalizovat. To je, znáte to, kdo hraje třeba Factorio nebo Rimworld. V obojím mám ve Factoriu asi jen 50, v Rimworldu přes 400 hodin. Jo, takže ta hra je hlavně prostě o optimalizaci. Mně přijde, že oni mají problémy, když ty sklady jsou daleko od toho místa. Jím se do toho podle mě nechce. Když jsem tady dal vedle toho workshopu ten na ty sudy, tak byli strašně hrnuli se do toho to tam prostě nosit z toho, ale tady se prostě nechce. Je to divný. Další věc můžeme udělat tu, že začneme konečně dělat nějaké sociální zařízení pro trpaslíky. Tady nám končí průmyslová zóna. Tady začínaly kancly. A já to nejspíš udělám tak, že tady bude nějaká sociální oblast a dolů pak bude pokračovat další průmysl. Ještě nám chybí látkovej průmysl, ještě nám chybí šperkařský průmysl, takový ty lehčí průmysly, když pominu ty těžší průmysly, jako třeba výroba železa, oceli atd. Tak bychom mohli trošičku zlepšit prostředí pro trpaslíky, aby nemuseli spát furt v dormitory. Že se tady prokopeme trošku níž. Narazili jsme na mikrolin a kimberlit. Mikrolin je boží, protože mikrolin, jestli si nepletu, tak to je strašně krásný, ano, je to strašně krásný shooter. Mně se moc líbí. Že tady budou tři teoreticky kancly, můžeme dechat jednu mimo a tady bude hlavní společenská oblast. Tohle to bude hlavní patro. Už jenom proto, že tady ten mikrolin, aby jsme ho vykutali. Rubicel, vůbec nevím, k čemu to slouží. Mikrolin je hlavně, making furniture building, jasně, v pohodě. Co se děje? Needs long grass seed. Jo, farmář nemůže zasadit long grass. To jsou ty venkovní rostliny, to nám žili netrhá teď. Ale výborně. Rubicel. Jo, to je rubin. No, rubin asi ne. To bude nějaká jeho sestřička. Ne tak cená. Vax opál. To je kde? Narazili jsme tady. Ne, to je kočka. Ne, já nechci kočku. Já chci opál. Mhm. Cool. Díváme se na tu rybu. Teda, podíváme se na toho volka, jestli tady furt je. Jo, dívejte, on tady zrovna přelezl z jedna na druhej. Musíme taky pak začít řešit hnojení. To bychom měli co nejdřív. Jo, on je early spring, takže oni teďka sázijou jak diví. Samý nový tutry. Shellcraft, výborně. To, že mi to hlásí, neznamená, že už to nebude dělat.
Jo, on mi nahlásí, že dokončil ten cyklus. Ale on pořád bude ten manažer kontrolovat podmínky a opět to bude vyrábět. Tady ty zprávy vlastně pro mě znamenají, že to funguje. Tetrahydrit, výborně. Kimberlit, výborně. To jsou rudy. Nice. Vidíte, tady zrovna, když na to kliknete, na tu rudu, tak když ji smeltujete, můžete z ní mít kopr, měď a je 20% šance, že tam bude stříbro. Jinými slovy, vy když smeltujete tady tenhle ten kousek tetrahydritu, tak vždycky budete mít 4 bary mědi a 0 až 4 bary stříbra. A ta šance je 20%. Ale teď nevím, jestli to je těch, teď jsem trošku zmatený s tím, jestli těch 20% jestli je schovaný v těch 0 a 4, že budete mít 0, že budete mít 1 a víc, 1 až 4, anebo jestli to je čistě, těch 20% je čistě přepočet z toho, že bude mít 0 až 4. Teď se mi nad tím nechce úplně zamýšlet, na to už je moc pozdě. Vytvoříme tady meeting hall. Tak, uděláme ji napřed takovouhle. Pak ji uděláme větší. Protože jak budeme mít hospodu, tak bude větší a větší. Hospoda vlastně je upgradeovaná meeting hall na to, že... A, konečně, už je nám hladový. Ne, že bych byl rád, ale aspoň vám to ukážu. Abych to dořekl, tak taverna jako hospoda je vlastně skvělá věc, protože tam se schází i tvorové, který nepatří do vaší pevnosti. Tam byl Water Buffalo. Bohužel tam nebylo zoom in, ale já usuzuju, že to bude tady tenhle. Je tady někde ten... Bliká tady někde s hladovým symbolem? Ježíš, on tady přebíhá po těch stromech. Ten je cool. Aha. Jo, ono nemohl se líst po těchto schodech, protože tady je to vlastně oddělený, ten strom. Doufám, že to tam vidíte. Tady vlastně můžete vidět, že on se vlastně propuje takhle, takhle a takhle. Takže ono stačí, když to dáme na jedno z těch míst a budeme doufat, že sleze. My to dáme třeba tady. Tady. Dáme schody. Ne, nemůžeme vysekávat. Musíme je postavit, protože tady je není do čeho vysekávat. Takže. 1 a 2. Aha, my jsme už teďka narazili na žily kimberlitu, což neznamená nic jiného, než šance, že tam bude ta nejcennější drahokam v téhle hře. A to je faint, jak se to čte, slabší žlutý diamant. Konkrétně o tomhle se zmiňuju v mým asi nejnáročnějším videu na zpracování úvodu do geologie, vlastně dokonce jedno z mých prvních videí. Hodím tady na něj odkaz a tam se o tom zmiňuji. Tak to je boží. Wow. Takže tady je kimberlit. Musíme tady tu schopnost vykopat žílu. Jasně, kimberlit nebudem vykopávat. Uděláme prostě sondáž. A kde je ten, kde je ten diamant? Já chci ten diamant. Tady je ten diamant. Oh, to je cool. To je cool. Tak, čup. A vykopeme to tady. Teď by to mělo fungovat tak, že když najde... Jo, že když najde nějaký okolo, tak bude kopat dál, ale samozřejmě, jak říkám ve svém videu o geologii, ano, budu citovat sám sebe, tak bývají osamocený. Jo. Hezky. Už samotnej, hrubej, stojí 1000. Já jen se bojím, kam ho odnesou. Já si myslím, že ho odnesou nahoru, protože tam zatím je máme uskladněný. Tady můžete vlastně vidět, proto jsem věděl, že pro ně někdo půjde. No jasně. Migranti! Výborně, tak s tím pak skončíme. Tak si vezmeme jeden po druhý. A nebo víte co? Necháme si to na příště. Aby to nebylo zase tak moc dlouhý. Tak jo, díky moc a mějte se. Čau.